Bude na autě, já si nevím. Kde auto? Odkiaľ? Tuto někde išlo okolo, už zase nepočul, neslyšel, ani opačný smer. Jako smerom na letisko, či od letiska? Od letiska. Aha. Ide na zelené, neslyšel. Byli jste v té militarce, nebo ne? Možno se stretnout a možno tam keď tak jíst. Kde už jsem tu hryl? Aha, já jsem v té plechové bubě. V té velké garáži. Alebo čo to je? S tými modrými vrátami z dvoch strán. Už som vonku. Už ťa vidím. Si hovoríš na MP5? Ja? Nie. Včera som našiel niekde, ale nebral som ju. Nemôžem mi dva seringa CR75, taký štolky. Zásobník? Mhm. Co nemám. Nemám žiadne zásobníky. Akurát speedloader do Magnum. Otevřený ubikace. Jsi tam na té militárke, hej? No, jenom tak okolo jsem běžel, ale... Vypadá to, že zavřený vězení. Oni se ty dvere náhodně otvárají, zatvárají, já si myslím. To je štart. Jenom vězení je zavřený, ty. Kudy půjdete? Môžeme ísť za tebou teda tam na tom militárke. OK. Ja som malý díry. Bežne krížom cez to pole. Ale někdo asi byl. Co to vybráte? No, já jsem nevnitř nebyl, ale... Vypadá to, že oknem, že jsou otevřené dveře vevnitř. Koukám na to vězení, jestli tam někdo... Já to moc nevidím. Si ty to pri tom plotí? Jo.
tady trčím nějakou dobu. Tady nikdo nějak moc se nepohyboval, nikde. Tady je všechno otevřený. Tady je nějaká bunda. Nějaká bouchačka pod transportérem. To je hezká leska. Já jdu k těm ubikacím do záhonu. Schválně nič. Čože? Čo to? Někdo ma zabil. A byl jeho, on je to šmetkal. Kde jsi byl? Vycházel jsem, nevím. Ty jsi Orione ve vězení. Mhm, pozorem na dvere. Já mi se tu podarujeme věci vyhazat. Ty vole, to odky, jo. Netuším vůbec. Takhle na jednu ránu. Zůstřel tady, tuším. Vidím tady týpka někde. Slyším někoho mluvit. No jo, se s ním rozprávám. Ty jsi tady v tom křoví? Ne, já jsem vnitři. Mrtvej. Ještě tady bude někdo, ale ty jsi mluvil s ním? Jo. Se tě ptali, jestli je tady někdo ještě blízko, vi? Ty jsi vyběh ven? Jo, já jsem u něj tady. Okay. Full gear, ty má skalesku helma. Já se podívám tady ke zdi. To je čury. A co ti říkal jako? Co ti říkal? Že to hrá tak týždeň, nebo jsem se opýtal, že proč ho zastrelil. Že proč si mi zastrelil kámoš, a on, že já jsem nevěděl, že to je tvůj kámoš. Ty debata na úrovni, ty vole. Vyházel si toho skrapa? No ještě ne, vidím. Tam. Tak vyházej no, tohle týpka. To ne.
Tak, je to jeházený. A to si zkusím natáhnout dovnitř. A nebo někam jinam. Čekám. Kam myslíš, že to mám odníst dovnitř? A budem to tady hlídat, anebo? No, možná to. Ok, já tady ze sebe scházím svoje věci. Přenesu ty jeho dovnitř. Teda zrujnovaný, no ale... No, tak má všechno vevnitř. Ty si přinesi to jeho SKS-ko? Mhm, já to nosím. Nech se to tam nevala vonku. Chtěl tohle schovat. Něco tam necháme, ono to aspoň přiláká pozornost, kdyby tady někdo byl. Já jsem měl kouknout, kdo to je. Ten kulturista nějaký se volal. Jo. Jsem to on se asi půjde zpátky, jo. To má být hned ze SKS-om. To máš prostě ani šancu o něm vědět. Cože? Kdo se tam zobral? My jsme se trajali, co tam tak náze. Děry potom. Tak já jsem vevnitř. Ve vězení než tak prostě. To vidím a já do vězení. Kde jsi, Skrape? Na přední. Střelba? To střela. Já ne. Ani já. Aha. Už jsi ve vězení, nejsi? Ne, idem k malej díře. Jo. Zkusím to obehnout. On podle mě to bylo někde tam od zozadu. Jakoby od té hory. Koukat do okna. V horním patře, ale... Bráva je furt zavřená.
po mně střílí tady. Asi vnitř zavřený, jo? Nejsem zavřený, nebo jako jo, to jsem, ale od dohory. Já jsem nahoře v té místnosti. A on je asi hore na, tý, na tom kopci? Asi jo. Ok. Ale vůbec ho nevidím, ty. Henry, já si vyběhnu asi taky ven, co? Nevím. Vidím ho. Jo, kde? Jdu dolů. To na sponsu myslím, že ho vidím. A myslíš, že na kopci je někde? Tak já půjdu jakoby od transportéru. Teď jsem až u zdi. Někde mezi šutrama, těma skálama, nebo tak? Já si tak v polovici kopce, jak teda vidím správně. Já mám mi SKS, nebo něco takového. Já vidím úplný prd, ty. Vidíš ho furt? Ztrácil jsem ho. Já jsem u té vrchní brány. Už jsem tady jakoby na pole, na levo. Ale... Já jsem při té spodné bráně, to bylo si kouště. Ty vole, odkud to bylo? Já jsem přeběhl úplně do rohu, ty. To mám vybral ty věci. Já se tomu podívám. Vidíme, jestli po mně bude střílet, když tady takhle poběhím. Ale já jsem přeběh, je na mě vidět, tyjo. Ale je zavřeno. Já jsem nechal odevřeno. No. Myslím si. Tyvo, někdo mě sejmul ze zadu. Sapikem. Zo zadu odkud? Jo, no já jsem vlez dovnitř, koukal jsem jakoby po schodech nahoru. A někdo mě jsem dal ze podchodu.
šel jenom k vězení, tyhle. Ale teda musel stát asi přímo před vchodem, protože byl kus od něj.